Takže každopádně, teď on teda, jak jsme jeli s Kimi na Deadpoola, než budem končit, než půjdu pryč. Bylo to jedno krásného večera, kdy jsem si s Kimi psal na Facebooku a on se mě ptal jakoby na YouTube Gaming, proč nejsem na YouTube, proč nejstreamuji skrz YouTube a YouTube Gaming a tohle stalo. A nějak jsem se dohodl, že prostě přidá TS-ko a že mu o tom odpovídám, proč to má nějaký nevýhody pro mě, proč to, jaký to má výhody a takhle, že prostě se mi to zatím nevyplatí. Každopádně přišel jsem, my jsme zrovna s Šárem hráli Hocko, už jsem měl rozdanou hru. A vlastně nějaký jsem tam prostě přišel na TS-ko a kecali jsme o tom YouTube gamingu. A jsme se dostali prostě na téma Deadpool. A že by se mohl jen na Deadpoola nějak během týdne. On, že má nějak týden nabouchaný kvůli práci a že nemůže moc. A pak jakože teda, tak co zítra? Jsme teda jako nějakým stylem říkali, že teda v pohodě, že byli v pohodě čas toho z toho. A ono najednou z nich vypadlo, hele, nebo vlastně to vypadlo první země. Hej, tak co, mohli bychom jít ještě dneska, ne, to stihneme, jsem si dělal prdel. Prostě to kino začínalo za hodinu. Hodinu prostě od té chvíli, co jsme si podělali. Hele, Tomsu, děkuji za podu, kámo, děkuji. Děkuji, dokud si vás byli být, vítej, a ještě lidi děkuji. Každopádně ten Deadpool teda začínal hodinu, jakoby od té doby, co my jsme si vlastně o tom povídali. A vlastně úplně z prdele jsem to kváknul. A on se to úplně strašně chytil a prej, no ale tak to by se mohli, ale za hodinu to stíháme, pojď, tak dáme Deadpoola dneska. Takže prostě nějaký stále jsme se dostali k tomu, že půjdeme na Deadpoola. Takže jsem se ptal Matese, jestli pamatujete druhý drunk stream, který byl se mnou, jak se třikrát zeblil, tak toho. A ten nakonec teda nejel, že už na to Deadpoolu byl v sobotu, že se mu nechce. Já jsme každopádně jeli solo. Bylo to zajímavý, protože tam máte, když se dáte rezervaci, tak tam máte být půl hodiny předem. My jsme měli hodinu na začátku filmu. Plus ještě jsem musel jakoby ke Kimimu, prostě domů, tam ho vyzvednou a pak jakoby rovnou jakoby do kina. Takže byl problém v tom, že jakoby ta cesta byla v nějakých 20 minut delší než normálně by byla, jo. Já bych tam v kině byl tak za 30, za 35 minut, takhle jsme to jeli nějakých 50. Já jsem teda se rozhodl, ten, kdo tady byl na streamu, jak to mohl vidět, já jsem teda nějaký stále musel línout Hocko, tak prohráli jsme Hocko, musel se to línout, ukončil jsem předčasně stream, já jsem se šel dát ještě rychle sprchu, že jsem se vysprchoval a tohle sto a vyrazil jsem. Měl jsem nějakých 50 minut, když jsem vyrážel by oko, jel jsem ke Kimimu, samozřejmě celý měl rozkopaný jako svině pořád, to tam bude rozkopaný ještě půl století, než jsem z toho nějakým stále zpamatou, ale přijel jsem tak jemu. A měli jsme asi 40 minut, by oko, 35, 40 minut, aby jsme dojeli do toho kina. Což cesta trvá z Mělníka tak 45 až 50 minut, mají oko podle nějaký cesty a podle nějakých jako dalších podmínek a tohle z toho. Dobrý, já jsem teda na cestu, do kina jsme přijeli 10 minut potom, co to začalo. Díky bohu za skurvených 15 minut ukázek. Fakt díky bohu, jak bychom to nestihli. Ale přijeli jsme tam, teda přijeli v té pokladně, oni už tam balili ty pokladny úplně, jsme sunulený už rolety, že to bylo poslední vystoupení, že to bylo úplně poslední, prostě napůl jiná sto věci. A úplně prostě sunadý rolety, že už tam měli vyndaný ty peníze, pomalu uklizený. My tam přijdeme jak pár civil, 10 minut po začátku filmu. A je dobrý, tady tu máme rezervaci na Deadpoola, před 10 minutama, jako šlo by to ještě. A je no, uvidíme, tak tam vytáhlo ještě z krabičky, tam vytáhlo drobný, z nás musel být úplně hotové jako. Vlastně už uklizený peníze, nejspíš spočítaný všechno, Bůh ví co tam ještě. A my tam jak největší párci, jak jde na to Deadpoola. Dobrý, každopádně lístky nám teda dal, jako. Vlastně z toho musel být celkem na věc, ale dal nám je, jako jo. Tak jdeme, a že si kopíme popcorn na kolu. Přijdem úplně prostě k tomu pultu, tam prostě vystavený ty vole, to jídlo, jak svině, prostě pití všechno. Úplně sám plánujeme, tak si vezmeme prostě velký popcorn ty vole a střední koly a ty vole, tadyhle krev v jednorožce ty vole s mlíkem normálně a další. Přijdem tam a paní, dobrý den, dobrý večer, já se omlouvám, my už máme zavřeno, my už vám nic neprodáme. Okay. Tak mě zase není zlat, no bohužel, tak aspoň ušetříme. Jdem pryč, nebo tam přijde vedoucí, asi nějaká vedoucí. A úplně jde naproti nám. Hej, dobrý večer, pojďte, nebojte se, oni vás ještě obslouží. Starý slečny vás ještě obslouží, nemusíte se vůbec bát, oni vás určitě ještě obslouží. Říkáme, už prej ne, hele, už je prej zavřeno. No, už prej nemůže. Aha, no, tak, pojďte, my vás obslouží, říkám, no, tak nechte bejt. Mně by bylo jasný, že ty ženský budou nasrný jako svině, že jo. Až já tam Bůh ví co, ale nám nafušuje do popcornu nebo něco, že tam děláme bordel. Každopádně si myslím, že ty ženský dostali i tak čoč, protože to byla spíš nějaká vedoucí. Já si myslím, že oni nesmí odmítnout takhle zákazníky, takže si myslím, že ta vedoucí dala docela čoč, jako jo, podle mě. Což jako nebylo úplně z úmyslu, aby se to prostě vysvali ještě dál. Dobrý, že se teda na film, musím vám říct, Deadpool je nájeb. To je nájeb jak svině, opravdu, že jo, kdo nebyl na Deadpoolovi, kdo jste ho ještě neviděl, běžte na to, je to super, je to vtipný, zábavný, je to fakt pecka prostě, asi nejlepší Marvelovka prostě vůbec, co jsem zatím viděl, jako jo. Každopádně, film teda v pohodě, nějakým stylem jsem tam ještě nakonec čekali na tu podtitulkovou scénu, ten na to jsem musel čekat asi 10 minut, protože to je fakt úplně až na konci podtitulkách, protože jsou prostě titulky dlouhý jak svině a až úplně na konci titulek, tak je to nějaká scéna.
No, každopádně teda pryč, úplně prázdný Tesco, že jo, klasika, pohoda. A přijdem teda do auta a největší prdel, že já jsem si říkal, teda, tak bych mohl natočit nějaký vlog, jakože to odkecáme, aspoň když jsem ukončil takhle brzo stream, tak aspoň nějaký slovem pozdraví, že jo, odkecáme to a řekneme, jaký si myslíme, že je Deadpool. No jenže mi tak trochu nedošlo, že já jsem si přinstaloval telefon a zapomněl jsem si nastavit nahrávání jakoby videa jakoby z paměti telefonu na paměť karty. Takže když jsem začal nahrávat na paměť telefonu, tak mi to nahrálo asi 30-40 vteřin a pak jako bim, nasrat, nemáš paměť, kámo, naser si. Tak my jsme tam asi 4-5 minut kecali, totální idioti, totální hovna. Pak jsem zjistil, že to nenahrálo, že to nahrálo asi první minutu, možná maximálně. Takže jsem si řekl, aha, super, ok, fajn, ok, fajn, to je super, to je super, to je pecka. No, každopádně, jelikož k tomu začínalo v 10:30, cirka 15 minut ukázky, no, zkrátka domů jsem přijel v 2:30 skoro. Kimiho jsem vyhazoval asi kolem 1 ráno, já jsem přijel asi ve 14:15 v 2:30, spát jsem šel asi ve 2 nebo ve 14:30 ráno a druhý den jsem ráno vše stával. Takže jsem byl úplně mrtvej, to byl ten den, kdy jsem streamoval od rána asi od 10 nebo 9 hodin, protože jsem byl úplně mrtvej, měl jsem udělat nějakou práci. Já říkám, já byl úplně mrtvolnej, prostě. Já jsem normálně jsem se k tomu úplně sednul a byl jsem prostě mrtvej, já nebyl schopný vůbec přemýšlet. Prostě padala mi úplně huba na klávesnici, já úplně tady seděl, úplně takhle píšu ten kód a... To jsem se na to vysral, zapnul jsem stream, hráli jsme asi 10-11 hodin prostě na streamu a bylo to takhle v klidu. Takže každopádně to byla teda cesta na Deadpoola, bylo to fakt super. Popcorn jsme neměli, cesta byla na hovno, bylo to všechno na hovno, bylo to všechno narychlo plánovaný, ale Deadpool je super, fakt je to peckový film, fakt hodně dobrý. A ještě se mi dojebal telefon, no, skrz to video. Bych se posral. Pak bych se z toho zesral. A ještě vtipný bylo to, že jsem si ten den vzal nový boty. A já jsem řídil. A jako já vždycky mám ten problém, že vždycky, když v nějakých botech nejsem deal, nebo prostě mám úplně nový boty, tak prostě nemám cít v nohách, jakoby na spojku úplně na takovýhle. Takže my se pospíchali a jaký větší kokot, prostě jsem vzal nový boty, takže jsem jel úplně na hovno. Úplně totálně na hovno. Hej, to bylo tak na hovno, že na mé hovno je lepší. Vám říkám. Fakt úplně na hovno. Bylo to fakt špatný. A to super teda moje cesta na Deadpoola s Kimim. Ale bude.